Navzdory studenému počasí dnešnímu Lukáš Melich rozehřál tribuny a hodil za 72 metrů. Tak Lukáš, jak jste spokojen s výkonem? A ze 72 nemůžu být spokojený. Říkám, hlavní cíl dnešního dne bylo přinést plný počet produklů, což se povedlo. Body jsou doma a 72 je, říkám, no, není to dobrý výkon. Jste tady naposledy házel na memoriálu Josefa Odložila, tak jaký je ten rozdíl? Nemyslím jakoby v metrech, ale v té, zkazala se vám třeba technika během těch 3-4 měsíců? Já myslím, že ne, ani tak technika, spíš trošku odešlo už to fyzično, přece jenom ten Odložil byl na začátku sezony a všechno se směrovalo směrem k mistrovství světa a vždycky to trošku záleží na tom, jak se ten vrchol akce, což byl letošní ten svět, jak se to povede. Mně se to nepovedlo, takže potom i ta hlava funguje jinak. Samozřejmě, kdybych byl ve finále a udělal tam nějaký dobrý výsledek, tak se potom ten konec sezony dojíždí úplně jinak. Takže o to více se těšíte na olympiádu do Rio de Janeiro, je to tak? No, pevně v to doufám, jako těším se, že splním limit a na poslední olympiádě jsem byl šestý, takže to budu chtít vylepšit. Mimochodem, kolik činí ten limit, na co se budete příští sezonu snažit? Ten hodně přitvrdili a je to celkem daleko, je to 78 metrů. Tak budeme držet palce.